Takže čuslí, vítal se Žura a dneska jsem tady společně Maxim. Čau. A dneska se společně koukneme na live event po Simpsons Season, to končí už Simpsons Season, takže bude začínat chapter 7 už, kámo. Já mega se těším, jsem mega Já těším. taky. Já mám tady, už to vypadá dobře, a hned tady jsou ty hrabe. A jo, kámo. Tady koukej, už jsou tady ty hrabe. Teď škoda, že si jako nemohl vzít a třeba jako ho dát do postu. Juka, to by bylo dobrý. Prostě by tak jenom skákal. Bylo vtipný. No to někde vzít a nastražit to nějakou pas, kámo, to by bylo. Taky no, a pak třeba by ho to schodil někam prostě. Pojď kámo, Koukej! Hala, umr, To jsi ty? To jsi ty? To jsem já? Got a green light on our next Kucí, to beacon. jsem já. You locked onto King Kong? King I Kong. better make sure Peely keeps his distance. Hej, už něco padá. Jo, chudáč. Hej, já přes sebe nic nevidím. Jo, podaj do nuty na něj. No protože to začne až za ty 2 minuty no. A vlastně. Tím nám to hodíme se střih, než to jakoby začne, nebo než se tady začne něco dít. Mám ten Homer A kde mám tu sedací věc? Já pojď sem tady něco je? Wake up Homer to znamená. Jo, to je to, aby on vstal. Tak na ně házíme ty donuty. Jo, aha. Another beacon ready means another ally to join the fight. Za dlouho. 30 vteřin. Awesome. He's an expert at zapping tentacles. Kam doufám, že tady budeme hrát. Hala, no to je giat. Oh. Jo, ty jsi viděl, jak se to, teď to viděl, jak se ohejbá. Jo. Tak já to viděl o trošku dřív, Jo. takže on to byl asi náhodný. Já doufám, že tady něco budeme dělat, třeba něco střílet nebo tak. Jo, kámo. A za ním mě jenom chrábe. Já tady je Jonesy, pojď sem. Wonder if Tady je there's Jonesy a anyone with tamto. zero point experience who can help. I got a couple ideas. To je hrozný kámo, jak se tady bugujeme k sebe. Jo, no. Protože můžeme dát nějaký kámo, aby jsme neviděli svoji postavu. Kámo, Which ale is great. už to se dělají. Kámo, už je 8, koukni se na telefon, už je 8. Co to je? Rift Jo, travel. kámo, 0-1. My to musíme zbudit, jo. Hala. On se zase ohejbá. Odrve se. Jo, no, mě Jo, se už. sekla hra. Jo, dobrý Ne, už. mě se taky seklo. A už dobrý. Už to dobrý. Hej, ale já ho nevidím, Ještě že podle by mě- se ohýbal. Nějak. Teď se něco stane. Já vidím jenom předtím, že se škrabe na zadku. Jaké? Hala, Wow, už. už to začíná, že to spadlo. Jaký myslíš, že mi to spadlo? Okej. Yes, to jsem já. Yes. Pořád zaportovalo. Nevím kámo, to bylo velmi dramatická chvíle. Ale Jo, že to začíná. All our friends are ready to rift back to the island. To bychom viděli asi, že Big to začíná lizard, kámo. robot, lots of people in tights. Třeba The začíná. dark presence won't To know škoda, what že it neumím is. anglicky kámo, takže nevím, co to znamená. How close are we to rifting? One more adjustment. Jones. Cross-reality travel ain't for amateurs. Jonesy, no. Jonesy a Hope. Tady. Oh? Hala, možná That něco. should do it. Neboj. Rift device ready. Spinning up the comms, and we're live to all realities. Is this on? Oh, wow, is that my voice? Okay, attention all realities. Hej, on se hejbe, You my can se hear hejbou. this Pojď sem. message. Ajo? We need Ty. your help. The Jdem dark se. presence thinks he can conquer our island. To myslím, co udělá ten krystal, třeba tam spojí úplně všechny mapy, jako teď to jsem Kámo, to vypadá tarif nějaký. Perfect. No, Oh, i Now když to fire this thing up. Hele, on to bere, on to So bere. long, Ajo. Greenfield. It's been Pojď proti nás, na chapter 5 třeba. Here Hlavně na chapter 1, kámo. Pír. Here we Oh, go. pojď. Yes. OK. No tak to není. Černobílý všechno. Kámo, Did you doufám, že finish to the bude černobílá calibrations? mapa. of To course. taky ne. And you accounted for dimensional Tak to bych se variance? zbláznil. Jaký? Hold on. Just Já budu u nich. this. Už se zase portuje. No. OK, Oh, tak guys. budu. Tak bude asi všechno. Fakt, jsi mě pravdu asi. Jones, Tak musíme něco hrát. It's interesting. OK? Já nevím, jak si skáče, kámo. Už nás to Tak portá. nás to zase portuje. Basketball? Bude tady 6-7? Kámo. To by bylo dobrý, jo. To je hustý Pojď docela. se. OK, já jsme zase... Jo, ty se, hele, po bříšku. Ten trampolín, Jo. Hej, neskakuj ty po mně, to bolí. Hej, už se zbouzí. Ježiši, anime, tohle. To je festival. Nechci ani vidět. Jo, to jsme to dostali jako zdarma skateboard tuto. Co Ježiši, to je, kámo, já mám hlavu jak... kámo, jestli bude mít takhle hlavu, bude to ve Fall Guys a bude to animovaný. Star Star Wars. Wars. seriously, Jones? Jo, to jsou ty tamty. Nebo to je všechno od Epiku, jako nějaký hry asi, nebo Fall Guys. Are we there yet? Hide and seek, Jo, kámo. hide and seek. Tak nic, no. Pod budoucna. Hej, tady nás to hrozně potře. Jones! Vole Sába. Kláva.
Kámo, si to úplně laglo teď. Nějaký. Jo. Did we? Jo, hele, chapter 5. Já chapter 7. This doesn't look like the Kámo, to island. vypadá Kámo, prostě. ej, všechny nic není, ale. that looks like Já vím chobotnici just jakou. a whole Já taky. Kámo, prosím, ať to je Jo, ten. Já jsem vám Jo, to tam ten. Tak jsme ukradli kus toho srdce jakoby. A máme tady ten krystal. Tak nás to riftuje. Ačím teď to nepůjde riftnout. if he wants a fight. Jo, chce fight. Jo, my to budeme fightit asi. To chceme Taky bylo dobrý. mega dobrý. Godzilla, ej. Godzilla! A teď A nějaký Iron Man! Všichni tady jsou. Tam ty, Kámo, tak to je hustý. tam ten. Squid A Game, my všichni budeme potom Ninja, Banán, Squid Game, ten, Superman, Simpson, robot. Tepočka, jo, ten, robot. Tak to je mega Kámo, hustý. tak to jestli neporazíme, tak jsme fakt k ničemu. Jdeme. Yes! Hej, tak to je Máme hustý. zbraň! Já studujeme po tobě. Tak to je mega hustý. Takže, King Kong. King To je Kong. sama. běž! Běž! Kámo, to Kámo, je King nejlepší. Kong To je jede. nejlepší. Jo, to je. Tady další nějaký. King doprava! Tady je nějaký kámo, nevím co to je. Hej, King Kongu, dej mu. Ne, King Rokety. Kong. Ježiši, King Kongu. Kámo, King Kongu, kámo, nezalehni. Everyone, get to the choppers. Kde jste? Nebo kde jste ty? Já jsem tady za jsem. King Kongem. Nasedám do... Hej, my jsme naproti O, já sebe. taky! My jsme kámo to! Oj. K-pop! Kámo, zrovna jsem na to koukal, kámo, ten film je docela dobrý. Já tu úplně tady řídím. Střílíme. Jo, furt dávám To je nevíš. K-pop, Furt dávám to je kámo nevíš. K-pop, já už taky. To je K-pop to, písnička. Jo? Jo, to bylo tam. Já nemůžu Já střílet taky ne. tam. Já taky ne. Hej, tady je Ninja. Já jsem To je třeba. všechno. Clicks. No i clicks. Jo, prostě můžu. Kámo, kdyby tady byl ten autonomouský. Ale Iron Man, to na mě, Iron Man. A jo? Já už můžu Jaký? střílet. Podívej. Ty To je krása, písnička právě. Co to je? Kámo, my mu hrozně vzdáváme. Jaký? Ono, víc. Ještě brouk. Hlavně, ať už mu nejsou brouci, to už mi dávají. King Kongu, pojď, dej mu. Kámo, já budu King tam Kong, třeba pryč, King jdu pryč. Konga. Bum. Já taky koukám na King Konga. Já budu jít tam někam jdu pryč. Ty kráso. Kámo. Hej, chudák King Kámo, hej, Kong, ty možná dostaneš copyright, kámo. Jestli si tu K-pop písničku. A jo, kámo. A tady je to všude. Dobře, nedoslova. Kámo. Já jsem... Ty kráso, havorujeme. Jaký? Okej. Kámo. Nějaký převlek, já nemám. Jo, hej, tak je neporazitelný. To jsou ty If you can brouci. hear this, make Kámo, your jestli On, mi... on po mě jde, ten brouk. Ten brouk po mě jde. Já jsem úplně daleko, kámo. Jaký? Ten je s náma? Jo. Ne, ty brouky musíme to. Ale K-pop. Já nemůžu tam jít, tam nemůžu jít. Ty brouky musíme zabít. A já jsem... Já jsem šel do nějakého riftu, kámo, je tady tuto. Ocos. Jo, ten proti nám taky. Jo, hej, a vím, co přidají za zbraně určitě. Double shooty, SMGčka, a pak přidají určitě tam to ARko. To je pravda, ty chci, to jsou docela dobrý. Hej, on je ničí ten Jo, brouk. do války. Hej, jsi u té chobotnice? Motorka, Jo, jsem tady, motorky, jo. kámo, přidaj asi. Jo, jako bylo v tomtom. Ještě nevím. A ty jsou docela špatný. Já bych chtěl ty motorky. No, to je to lepší. Šavli nějakou Jo. asi. Asi nějakou tu. Tam už nemůžu to je, kámo. Já taky ne. Ale to... Ty To budou úplně plavat. traumatické. Kámo, střílej! Tak to je super. Tak to je dobrý. nejlepší, kámo, to. Niče brouky. Event. Jo, kam, Já ten si- je čeven. Kámo, doufám, že něco dostane. Hej, Superman, kámo, mi úplně takhle. Kámo, to Hele, je ty tam úplně... Star Wars. Ty je masivní, kámo. Tam Ty jsou další. Hej. Mám glide, jetpack. Ty mu tam koukej na ně, jak tady stojí. Okurka zelená tam bylo. Fakt? Jo, okurky. OK, mám, Kámo, musím mám použít glide. jetpack. Jo, Já úplně, kámo, já jsem úplně, kámo, ohebnej homo. pojď! Godzilla. Pojď, Godzilla. A robot i. Hej, pojď úplně k ní blízko, kámo. Já už jsem u ní skoro. Já už taky. King Kong. Myslel si. Ty, Ona já mi s tebou. nedává. Ona mi nic neudělá. Neudělá, no. We're barely holding on. Může už. Need to hit him hard and need to do it soon. Říkám, já jsem úplně ujítol, myslím. Okay, okay. Já jsem úplně taky už Ona kámo. umírá. Crazy dangerous idea.
Já jsem vevnitř! Já jsem vnitř. taky skala. Já si ji dotýkal, já si ji dotýkal. Já jsem šel Já ven. jsem taky... Jděte jít sebou ven. Co to je? Co to je? To je ta Godzilla. Hele, volám. Ona ji zabije, ne. Musíš střílet. Já střílej. Teď málo kámo, chce mi dát 5000 zemi. Já taky, kámo. Kámo, ne, Godzilla. Ale už 6000. No, rychle, rychle. Co dělá? Ona škrtí pro to ty kráso, já jí dávám palice, jakoby. Já jí dávám Tak je, já jdem. Palice. Chudáka dostává, Vorka. Tak to je mega dobrý. To je nejlepší life moment, to je něco musím Jo, dělat, kámo. kámo. 10 000 Uproti, jak vypal ten humr. Ne, Godzilla. Kámo, ne! Umři. To je tam? Kevin, kámo, zvůnkový střel Kevin. A jo, ten, Homer. Hele, tady tu tak, kámo. Když se otočíš. Jo, hele, Kevin. Ty kráso. Jo, tady Okay. je ten robot. Ne, to je nějaký nový robot, ne? Asi jo, to je Ne, nějaký to je tam Dixos. A je vypadá jinak. Jo, je otřený. Ty kráso, ten jde zničit. Ten jde, ty kráso. Kámo! To Tak byl to byl její čutonec. palec. Kámo, Homer se raduje. Já jsem na ní pišný, já jsem ho vychoval. Já taky. Tak, kámo. Nice, kámo. Já tam nemůžu Že by jít. bylo dobrý, kdyby... Já tam nemůžu jít. Já tam jdu. Já tam nemůžu Tomu. jít. Jo, Jo, okej. teď mi to zmizelo. Všechny, nás se portuje někam. Godzilla už se portala robot. Jo, nová mapa se spawnuje. A jo, Asi. to je season 2, chapter 6. Jo, tam je tam ta, kámo. Ten vlk tady. Jestli to nenačítá něco. Nějaký ne, kámo, to mám tady laží, tak jsem. OK, tady? Co to je? Já jsem tady viděl, kámo, Homera svýho. No to byl konec. Tak jestli se vám toto video líbilo, tak čau. Ne, Je. poslám to. Throughout history, the Zero Point has secretly connected Kámo, Chapter civilizations. dva. chapter, nevím jak, 2 no. Chapter 2, chapter Kámo, 2. korály. Toto, Chapter to má to. 5. Která Chapter... těž z Karibiku. 1000 years, the Imagine Order controlled the To je Zero tuto, Point, kámo, chapter 2. trapping people No, in Chapter an 3, no. endless loop. Jak přidali Zero body. Chapter 3. Ne, Kapony. tak chapter 4. Tak Chapter kapony. 5, kámo, nejlepší season. 7 heroes came together to Jo, tu battle taky the byla mega Imagine dobrá. Order and free To the zobacz, Zero to Point. bylo dobrá. Jsem pamatuju asi. The conflict ended with the Zero To Point ještě shattered patulátku. and strewn across all realities. Jonesy. Fate of Kámo, the Seven vypadá dobře. is unknown. Tebe dramatická, kámo, chvíle Jo, teď. kámo. Já se bojem. OK. Seká se to asi. Celka. Jo, takže to byl jenom sen, kámo, a Jonesy. Fortnite neexistuje. On má spleše nějaký. Na hlavě. Jo, už chybí zoubek. Nový Reboot one. reboot, kámo. Kámo, myslíš, že budeme moci jezdit s Reboot onem, kámo? Doufám, že... A nějaký nový ty? Spleše. Nebo co to je? 2 lokace asi. To bude podle mě ta nová mapa, tuto, tak Jo, to to bude taky. vypadat. Barel. Je to podle mě bude mega velká. Co to je? Je tady kamera, jakoby. Battlewood. Battlewood. Jo, proto kámo byli v tom Hollywoodu, jakoby. Jo. Alkan a takhle, jakoby. No, a teď podle mě bude to. Hej, mě se to seklo. Chapter 6. Počkej, chapter 6. Mě se to seklo, Nemá mě se být to chapter seklo. 7. Mě se to seklo. Jako fakt? Jo. OK, sorry, že se mi to stoplo, ale sekl se mi Fortnite, ale kámo, to byl nejlepší live event, podle mě. Jo, Asi já tomu jo. dávám třeba No nejlepší, 9,8 z 10. Já 9,5. To bylo Jo. fakt kámo mega dobrý. Klidně můžete napsat do komentářů, kolik tomu dáváte ze 10, bude nás to zajímat. Ale ta mapa ještě vypadá. OK, tady má ten Battlewood. Tady jsou stromy nějaký. Tady nějaký kolotoč vidím. Kolotoč, OK. Nějaký velký lokace tady vidím, OK. A tady hory nějaký. Jo.
a budeme moc rádi za každý odběr, protože jsme si vytvořili nový kanál. Yes, takže určitě dejte like a odběr. OK, tak tohle by bylo pro dnešní video všechno, jestli vám to video líbilo, to můžete dát like, odběr a čus. Čau.